Ahoj, lidé dobří. Tady jsem si do vývaru namočila čočku. Měla jsem to přes noc. Tak, teď jsem pod tím zapnula plotinku a čočku uvařím. Čočku mám uvařenou, rýži mám uvařenou a teď si začnu chystat zeleninku. Takovýhle růžice květáku tady mám, tak si je zmenším. Květák je taky připraven. Teď tady mám nádhernou červenou papriku, ale mně z ní bude stačit jenom polovic. Tak tu druhou půlku, tu větší, dám na stranu napak. Tady mám kastrol od včera, zbyteček šťouchaných brambor. Tak k těm bramborám teď budu přidávat, co si tady připravím. Já tu papriku si budu krájet na drobnější kousky. Přihodím ji k těm bramborám. Tak, teď tady mám tuhletu. Někde ji prezentují jako slovenskou, někde jako bílou, prostě papriku. Zase mi z ní stačí jenom polovic. Tu si taky nakrájím na menší kousky. Přihodím do hrnce, naposledy tady mám rajčátko, tohle rajčátko má tady
něco ošklivého, tak to vykrojím. Z druhé půlky vykrojím bubáka. No. A na rozdíl od paprik, to rajče si pokrájím celé. Čátka. Hned jsem dala na sporák, všechno zakápnu olejem, no to bylo zalití a ne zakápnutí. Posolím, dosolit můžu vždycky. Trochu pepře. Trochu drceného kmínu. Trochu zázvoru. A trochu curry. Tak už nám to tady začalo pracovat. Tak všechno tu zeleninku i s těma bramborama osmahnout. Už to tu nádherně zavonilo. Jemně podleju a porusím. Pozor! Pozor, píská na mě květáček, že taky chce. Taky, tak šup tam. No prosím, a hned je hrnec plnej. No jo, já bych na tebe zapomněla. Šikovnej se přihlásil. Ještě malinko vody přidám, když jsem tam přidala ten květáček. Tak a teď porusíme. Naše zeleninka už je hotová. A v podstatě náš pokrm tím pádem taky. Už jenom přidám naši vařenou rýži. A čočku
jsem třeba nahnula a teď na vás, teď ne na vás, vy na to nevidíte. Tučočku jsem nedělala na kyselo, tu jsem jenom osolila. Rýži jsem taky vařila ve slané vodě, ale všechno mírně. Já vám řeknu, když jsem tenhle recept na něj narazila, tak jsem si neuměla představit, jak to bude chutnat. Ale jak to průběžně takhle koštuju, já vám řeknu. Mě to tedy moc překvapilo, ale fakt je to dobrota. Vypínám plotinku, je hotovo. Naše kičry je hotovo. Způsobu, postupu a složení je velká spousta. Já si vybrala toto. A jak jsem říkala, jak jsem chutnala, byla jsem překvapená, jak je to dobrý. Tak dobrou chuť.